To já jsem proti nevěděla, ale tohle je takový krátký vlog. Tak. Jelikož mi bude 10, tak budou vycházet hodně unboxingy teďko. A to můžete vidět z předchozího videa. A počkejte chvilku. Nezapomeňte dát like a odběr. No to je jedno. No tak. A budu nosit moje ještě od brýle. No to je jedno. No. No, tak. Budu nosit tyhle 4 brýličky. Takže když mě někde uvidíte, můžete se mnou pokecat. A u dalšího videa zase čau. Jo, a ještě vám řeknu jeden příběh. To jsem také nedávno točil jedno video. Já vím, měl jsem prázdnou paměť. A tady se mi někde ukazuje, kolik mám ještě jako čas. Tady, čas. Tady, kolik jako mám ještě místa. Tady ještě něco, ale to neřeším. A já jsem tam měl asi 400 MB. O pár dní točím Battlefield 2 a mám tam 2000 něco. Nevím jako co to je, ale tak live. Nevím, jak se mi tam těch 2000 dalo, ale jako já jsem si tam nic nedával, žádnou. No, to je jedno. Teda, jak už jsem vám říkal, nezapomeňte dát like a odběr. Já vím, kopíruju Hogiho, nebudu už to dělat. No, tak čau, u dalšího vlogu.